No, už se to stahuje. Ahoj, zlato. Ahoj. Ahoj, mami, tati. Co dneska je asi tak zároveň? Zlato, pojď sem. Ano? Máme tu pro tebe menší dárek k tvým narozeninám. No jo, vlastně. Ne, rozbal si to v pokoji. Co to asi je? Foťák. Pane bože. Mami, tati, děkuju. Nemají zač. Pro tebe cokoliv. No ahojte, dneska tady bude video o tom, že mám nový foťák, takže mě bude lepší kvalita a tak, mobil už nebude a bude takováhle krásná kvalita. Doufám, že se vám bude líbit a dejte like, odběr a koment. Haha. No, tak. Dobrý. Už se tak těším. Kdo by to mohlo být? Ahoj, pojď dál. Co jsi to chtěla, že jsem musela i hned přijít? No, chtěla jsem to, že mám novou věc a to je foťák. No a co já s tím? No právě, že budu natáčet videa lepší kvalitou. Ty natáčíš videa? No. Já vypnu raději zvuk. Ty tady jenom povídáš, jak z toho něco mám poznat. No to je jedno. Co? 10 dislikeů? Jak to? No a jaký máš foťák? Já ani nevím, počkej, tu já pro něj jdu. Tenhle? No, to má být dobrá kvalita. Právě? No, to jsou lidi. A nechtěla by si u nás dneska spát? Jo, to by bylo dobrý. Tati, mami. No, přišli jsme co nejrychleji, co se stalo. Ale nic, jenom jestli by tu mohla spát ta Vicky. Jo, mohla, jestli ti to dovolí rodiče. Jo, od nich to je dovolený vždycky. Dobře, se běžte přichystat a zatím ahoj. No tak ty budeš spát tady a já si přinesu taky. Připraveno. Jo. No tak se půjdeš zeptat, nebo mám jít s tebou? Tak já půjdu sama. Po několika minutách. No jsem tu. Dobře, tak půjdem.